Čau, tady Desty z CSGO týmu Esuby. Momentálně finišuje jeden z největších světových turnajů v Counter-Strikeu IEM Katovice. Do top 6 se dostala i momentální světová dvojka Team Gambit a právě na jejich zápas proti NIP se dnes podíváme. S Fortunou jsme si pro vás připravili rozbor pátého kola v rozhodujícím zápase v boji o playoff. Jsme v pátém kole, oba dva týmy mají full buy, vidíme, že Gambit si dělají svůj default. Vidíme Axela před Bčkem, který si bere nějakým způsobem kontrolu, bere si info. Ne takmile zjistí, že si pušli to Bčko, tak se stáhne. Čeká si, co udělají enemy. Mezitím si vlastně Hobbit s Interzem vyvolkovali ten mid na svoji pozici, kde budou čekat celou dobu a budou čekat na chybu soupeře. To stejné vlastně na Ačku. Dva hráči tahají presence, dávají o sobě vědět, tak aby vlastně NIP měli jít někam pro info. Vidíme, že vlastně Hobbit furt si holdí okno a Popsky mu tam přijde z důvodu, že potřebuje info. Mezitím i Shiro na Fanny tam byli za jeho naháčku. Teď se jenom počkají, jdou spolu. Nezůstane nikdo po jednom nikde a využijou vlastně toho, že mají výhodu v číslech a půjdou spolu na site. No, tady vlastně vidíme, že na Fanny jde jenom na entry, hned tam bude připravený na refrag, když tak Exile, který tam momentálně ani nebyl potřeba. Vyšli si vlastně Bčkový site a NAP už budou zjevovat, už toho nic nevymyslí. Podíváme se teda ještě z pohledu vyloženě dema, z pohledu ze hry, ať vidíme, co každý hráč vlastně dělal. Axile si hraje klasicky před Bčkem. Na Fanny Shiro před Ačkem a Hobbit s Interzem si vlastně clearí Close Mid a dostanou se do pozičky, ze které už budou jenom čekat na to, až jejich spoluhráči vlastně udělají pressure, aby jim došel enemy do okna. Můžeme se teda podívat na Exile'a. NIP si vzali před Bčko a Exile si to vlastně nějakým způsobem bude snažit vzít zpátky nebo minimálně vytvořit pressure na to, aby si oni mysleli, že si to vezmou zpátky, což se mu povedlo. Vlastně dva hráči rotují z toho Bčka na info a promit si získat. Z toho na Fanny se Shirem hází nějaké věci na Ačku a do toho vlastně Hobbit celou dobu čeká na stejné pozici, až mu přijde Plopsky do krosu. Mezitím i samozřejmě Shiro zabil na Ačku, což je jenom bonus. A potom už společně na Bčko a počkejí se, což je to nejdůležitější. A půjdou spolu na refrag na Bčko. Na jednoho hráče vlastně. Můžeme se podívat to pohledu na Fannyho. Jakož to entry. Který vlastně zabije. A potom už si rozběhnou site pospolu. Co je důležité říct si z tohohle kola? Přemýšlet vlastně na tou hrou. Ne vždycky běžet jenom dopředu a snažit se zabít všechny, ale i vzít si výhodné pozičky. Využít vlastně svoje teammatey k tomu, aby dělali pressure na jiných částech mapy. Vlastně z naší výhodné pozičky získat důležité killy. Pokud tě baví profesionální CSko, určitě neváhej, proklikni se na link v popisku videa a staň si u Fortuny. S kódem ESUBA 1300 získáš parádní vstupní bonus na první sázky a jestli se registruješ do konce února, můžeš vyhrát tenhle parádní dres. Na konci měsíce jich totiž novým sázkařům rozdáme 10. To bylo pro dnešek vše, nezapomeňte fandit a mějte se. Čau!